Ahoj, já jsem Arek, HR Director mBank Česká republika a Slovensko. A já jsem Tereza, HR Business Partnerka v mBank. O HR někteří říkají, že moc nemá rádo čísla, ale my jsme banka a tak máme rádi čísla a to i v HR. Rádi bychom vás pozvali na HR do Ostravy, kde vám ukážeme, jak v mBank pracujeme s motivovaností zaměstnanců. A hlavně to, jak jsme se dokázali za posledních 5 let dostat z 35% motivovaných na úroveň nejlepších zaměstnavatelů v Evropě. Představíme vám metodiku, kterou používáme a konkrétní kroky, které jsme na naší cestě udělali za HR a interní komunikaci. Necháme vás nahlédnout do naší kuchyně, takže uvidíte nejenom naše úspěchy, ale i to, co se nám nepovedlo. Těšíme se na vás.